Vítám všechny milovníky pejsků v našem děčínském útulku. Dnes vám převedeme 6 adeptů na nový domov. Doufám, že vám nějaký padne do oka, vyberete si. Pipin je asi 4letý kříženec jezevčíka. Byl nalezen a přivezen z Jiříkova, kde se potuloval. Vidíte, že ještě není ve formě, protože chudáček byl hodně vyhublý, podvyživený. Asi jeho původní majitel se o něj nestaral a své udělal taky dlouhé toulání po ulicích. Je trošku vykulený z nového prostředí, ale jak si zvykne, tak bude bezva kamarád. A hlavně, až se dostane do formy, tak z něj bude krasavec. Vidíte, se trošičku bojí, ale to se spraví. Doporučujeme ho do klidné rodiny, nejlépe ke staršímu člověku. Linda je 8letá fenka křížence Pudlíko. Do útulku přišla velmi zanedbaná, nemocná i společně se svojí sestřičkou, nebo možná i dcerou. Jak vidíte, má krásnou fazonku. Je to strašně hodné a milé stvoření, který vůbec neštěká, nic nejnižší, prostě pejsek, o kterém doma ani nevíte. Je moc vděčná za každé pohlazení a pozornost, kterou jí člověk věnuje. Doporučujeme je klidně ke staršímu člověku, ten ji bez problémů zvládne, a doporučujeme je k domečku ze zahrádku, aby se mohla volně vyběhat a měla trošku čerstvého vzduchu. Jinak je zcela bezproblémová. Madla byla nalezena společně s Lindou v Děčíně. Jak už jsem říkala u Lindy, tak i Madlenka zrovna nevypadala dobře, byla hodně vyhublá, zanedbaná, dlouhodobě se léčila s problémy s kůží. Je i stejně stará, jí necelých 7 až 8 let. Je to také velmi klidná a hodná čubinka, velmi ráda se mazlí, chodí s dětmi na procházku, není vůbec agresivní, při stříhání byla naprosto pohodová a hodná. Prostě chce se hladit a být v blízkosti svého pánečka. Doporučuji mi k klidnému člověku, nejlépe do domečku se zahrádkou, aby se mohla proběhnout, kdy bude chtít. Dita je krásné miminko. Je to prakticky kříženec možná ovčáka, možná labradora. Je jí asi 6 měsíců. Je to prostě rozpustilé štěně, které si rádo hraje a všechno jí zajímá. Doporučujeme jí do rodiny, která se jí bude věnovat ve výchově a poskytne jí i dostatek pohybu. Jinak je velmi hodná, milá, není konfliktní. Jak si ji vychováte, takovou ji budete mít. Bond je asi 5letý kříženec. Jak vidíte, je to typický voříšek. Temperamentní, hravý, trošku uštěkaný, velmi bystrý, ale ke všem pejskům generál. Snese se, ale samozřejmě chce šéfovat. Na vodítku moc nebyl zvyklý, ale to se klidně dá natrénovat. Doporučujeme ho jako hlasitého hlídače k domku se zahrádkou. Vidíte, že už se projevil. A určitě k odrostlým dětem. Je velice temperamentní. A určitě ho doporučujeme jako jedináčka, ne do psí smečky. Kluizik je údajně 17letý pejsek. Jsou to údaje od majitele, kterému byl odebrán, protože ho nechal v bytě, nestaral se o něj a z bytu ho vysvobodila policie. Když jsem Luizík přišel, tak byl skoro bez srsti, protože měl hodně nemocnou kůži a byl zanedbaný. Teď, jak vidíte, krásně zarostl, má krásný kožíšek. Je to velice pohodový pejsek, je nenáročný jak na pohyb, tak na stravu. Může být určitě v bytě, ale i na zahrádce. Jinak samozřejmě k pejskům je vstřícný, nepere se, je docela pohodový. Byl by rád, kdyby dožil u staršího člověka někde v klídku. Pokud se nějakého pejska vyberete, zavolejte, přijďte nebo nám napište mailíka, budeme se na vás těšit.